Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na nevyhnutelnou opotřebovanost citů, což je uzavřený komiksový příběh, který má zhruba 140 barevných stran, vydalo ho tady Argo v pevné vazbě a stojí za ním belgický scénarista vystupující pod pseudonymem Zidru a nakreslila to holanďanka Aimée de Jong. Nevyhnutelná opotřebovanost citů za mě okamžitě dostává plusový body za téma, kterýmu se věnuje. Jo, je to vlastně obyčejná romantiárna, obyčejná vztahovka, ale místo toho, aby jsme tady řešili, já nevím, vztahy a randění na střední škole nebo třicátníků, který jsou na vrcholu sil, tak tohle to zkoumá lidi tak jako po padesátce, kdy on je nucený odejít do důchodu a najednou neví, co se tak úplně počít se svým životem. Jo, sedí doma, cítí prázdnotu, snaží se luštit sudoku a furt si jako říká, že tohle má být ono, jako co teď, něco mě hrozně chybí. Ona na začátku toho komiksu jí umírá matka a dolíhá na ní to, že už není krásná jako za mladá, že už stárne, že se její život chýlí ke konci a má z toho tak jako trošku deprese. OK, tohle znělo trošku pesimisticky, ale ve skutečnosti, když ten komiks budete číst a pominete takové ty úvodní, řekněme temnější kapitoly, tak z toho začne sálat strašně dobrá nálada a vyloženě optimismus. Jo, poselství příběhu je jasný, život nekončí ve stáří, stačí jenom chtít a můžete si ho stále užívat jako za mlada, můžete si pořád najít někoho, kdo vás bude mít rád, koho budete mít rádi i vy a je to super message. Obě postavy jsou skvěle napsané, jde na nich vidět, že už mají něco za sebou, že si uvědomují, že tenhle vztah může být teoreticky jejich poslední, takže tady nejsou žádný jako trapný rozchody a zase udobřování jako u teenagerů, ale chovají se k sobě slušně, s respektem, všechno se jako vyjasní, ty jejich rozhovory jsou hrozně příjemný a celkově na těch stránkách jako jde cítit tu chemii, která mezi nima vzniká. Tenhle pozitivní pocit ze čtení skvěle umocňuje i kresba a barvy, kdy obě ty hlavní postavy jsou kreslený hrozně sympaticky, abyste si je okamžitě oblíbili, kdy hlavní hrdina Odysseus má jako kulatý obličej, vypadá trošku jako pohádkový dědeček, vždycky jako rozesmátá, fousatá tvář, prostě staříci z pohádek. Ona tam jako ze začátku je taková trošku jako zamračená, úzkostlivá, později, jak spolu začínají radnit, tak už je tak jako plná energie a jde vidět, že s tím stářím jako bojuje a že si ho jako nechce úplně připustit a posouvá ji to někam trošku jinam. Jo, u obou jde vidět ten přechod. Na barvičkách to můžeme vidět hlavně v tom, že první části komiksu jsou spíš takový jako tlumenější, převládá tam depresivní modrá, třeba tam i prší a jakmile si ti dva k sobě najdou cestu, tak už tam hraje prim žlutá, červená a ten jejich život se jako zcela projasňuje. Je to takhle jako hrozně fajn příběh, říkám komiksu, kterýho si budete cítit dobře, ale mám k němu přece jenom pár výhrad. Za prvé, strašně oceňuji, že se to snaží být, jako, řekněme, realistický, že to na začátku ukazuje takovou tu nevýhodu toho stáří a takový ty depresivní stavy. Nebojí se to sexuálních scén, jo, kdy ta hlavní hrdinka, která jako zamlada fotila pro časopisy, tak najednou kouká na svoje povislý prsa a uvědomuje si, že už není žádná krasavice a že má takový jako vrázčitý tělo. To je super. A na to, jak se právě v první části snaží ten komiks otevřeně o těchto věcech mluvit, tak v té druhé, jakmile jsou spolu, už jede jenom na té duhové vlně, všechno je úžasný, všechno je boží. No a potom závěr je divný, závěr to celý prostě strašně zhazuje a posunuje to někam do roviny pohádky, ten tam být nemusel a ten za mě ten příběh docela zkazil. Pokud se to četli, určitě víte, na co narazím, možná se vám to bude líbit. Já bych se bez toho jako obešel. Ale to jsou takové jako dvě drobné výhrady. Pokud chcete komiks s velmi originálním námětem, pokud chcete komiks jako dárek třeba pro tatínka nebo někoho, kdo komiksy normálně nečte, tohle si myslím, že bude skvěle fungovat. Je to velmi přístupný, říkám, je to uzavřený, je to krásně nakreslený a sála z toho strašná pohoda a optimismus. Já vám to určitě doporučuju, budu se těšit zase příště a komiksu zdar.